Moravčané a spolujedlíci. Jmenuji se Vendula Kristová, jsem předsedkyně a zakladatelka Stravovací unie. Kandiduju na prezidentku, protože jsou z dědiny a z dědiny jsou ti nejlepší lidi. Tak proč ne já? Moje hesla jsou jasná. Bílé maso, taky maso. Bokovina do každé rodiny. Zavedla bych dotace na zabíjačky. A zakázala bych vegetariány. Fuj! Jsou tradiční, proto mě volte.